Studio Regi TV Mov, ideme si urobiť reakciu. No a čo tu má? Ako toto typek zabil, no ako tá profilka mohla byť trochu lepšia, ako profilke dám 10 z 10 a tomuto nicknameu dám 10 z 10 a trochu čo tu môže zrobiť, dajte mu na všetko úber. Potom nový song part 2, dajte mu 100% like a úber, ideme si na neho zareagovať, počúvajme, ticho, minútu ticho. Tomuto songu dám tak 4 z 10, ne, mu 9 bodov, je môj kamarát a ten song sa mi zapáčil, teraz som to s ním hral. To je to isté. Kamoško, tie odbery by som trochu povracovala, s tými ti brácho pomôžem. Dajte mu odber i hneď, keď toto dokúkate. Shorty, Samsung, good. What fuck? Got my it ready legend. Môj mobil na YouTube opravdu dá zapomenúť. 15 FPS, to proč? To asi se mě neptej. Jo, jsem tam, tady je můj kamarád. Kde se ví? Máme. Wow. White. 0. White. 10 z 10, brácho. Ten můj kanál. Dajte 100% odber. Stop. White. Môj, no ako jeho edit, ako to je dobré. Tady jsem já, toho jsem točil já, tady je on. Půjdeme to. Tak týpek, dobrý edit. Podle mě to chce zkrátka, že je WKF. Protože natočí video. Tak tohle je 10 z 10, lebo tenhle kanál reakce je dobrá. No počkej. Top 5 mojich kamošů. 1. Regi. Klang. Rivet. Filip. Nevio. Oh no! Tak týpek, tomu tu dám 10 z 10. Dobré, 10 z 10. Ten posledný jsem byl možná. Windows XP, tak tohle je nejlepší kombi. Tu ještě to za sebou mám. Foto video. To video je o čem? Mý počítač mi rozjede režii jako GG. Pohodě, čut. 10 z 10, kamo. Dobre, tomu editu dám tak 9. White you win. Nazaj, tu je ten song. Tady je taky ten song. Tenhle jsem já a tady je on.
GG. 2014. 2025. RIP. O! Clarisa. Můj edit. Můj studio Moon. Plus napište komentář, kolik je lajkov za edit. Líbí se mi. Počkej. Tenhle edit jsem mu asi posílal já, ne? Ne, či on mě? Tomu editu dávám tak 1010. Zítra budeme lepšou reakci na Doda. Co to je? VG proč napísal komentář. Jako 2016. Šum. Oh no! Dobre, a toto bude dneska konec.